Zdravím opět u krátkého videa. Bude se to týkat couráku na balíky. Video už jsem měl to sice včera, ale když jsem si ho potom pustil, tak jsem se zase nestačil divit, protože zvuk se rozhodl pro něco jiného. Tak jsem to odstranil. Když se na to zalíbil se mi tady tenhle ten courák na balíky. Já jich teda moc jako nedělám, ale občas mě to taky uletí, že se rozhodnou dělat si balíky. Tady má možnost nastavení i autoloadu, který má trošku chybku v cestě tady na ty kola do ty cross grip. To je opravený. A ještě se tomu udělali barvičky. Ještě se trefit. Jo, tady místo těch odrazek jsem nalískal pozičky. No, tady s těma kabelama se nic neudělá, no, ty tam prostě vždycky mi tam furt lezly, takže se jim přestá řešit. A to je všechno, no, takže barvy. Tady občas to tak je trošku puštěná, ta prostřední náprava dolů a zadní náprava trošku níž. Takže většinou to byly tyhle ty kola už mírně v luftě. A když se do toho dal střední traktor, tak se to trošku zmáčklo dolů, takže prostě tady tohle plavalo ve vzduchu, tak se tahle náprava dala níž a ta zadní se dala níž. Takže tady tohle hodím pryč. A tady je ten upravený. Ještě ho dám rovnou ven, protože pak ho lupnu pod video. Kávička jak od maminky, no, tady taky neuměla. Ale perfektní na tom couráku je to, že když se sbírají balíky, tak se nemusí u každého balíku zastavit a mačkat klávesa, že se prostě peláší a skáče to tam jak zkrátka samo. Teďka ho drbat nebudu. Už byl jednou podrbaný. Tak. A samozřejmě jsem mu ještě stáhnul to náš. Jo. Měl přes 16 tun. Já tam dám ty BKT, které se mi líbí víc. Design dám s tím žebříkem. Tady je to automaticky nakládání. A barvičku dám kejse.
Jo, tady jsou ty pozičky daný. Jo, já jsem na ty světýlka trošku ujetej, takže prostě ty odrazky. Bylo hezký s těma odrazkama taky, že jo, ale prostě světýlka jsou světýlka, no. Richtig. Tak. Dám tady ty velký balíky. Já už jsem jak ty frajeři na bowlingu, ale chcou hodit kouli dopředu, vole, na strike a oni to rozjebou hlavu sousedovi za zádama. Ale no tak, zahoď ho někam do řití, no. Jo, dělat bordel, to mě taky baví. Ale 40 jich není, že jo? No, 4, 6, 8, 10, 12. No. Tak ještě jednou tady něco naházím. Chlapi nechám už pohromadě, stačí tady tyhle ty... To by nic jiného nedělal, než rozhazoval balík. Tak. Takže Bčkem se zapíná pracovní poloha. Vyšítkem se potom ovládá to a to je vychytaný jako prase. A tady se nakládá. Já jsem to odklikal a konturát, ale tři balíky mi tady... Jo, tady potom je úžasný to ovládání tou myší.
Tady akorát kurtny, no to je normální. Tady prostě u těch autolout, když je to na autolout, tak prostě ty kurtny přes ty balíky neskočí, takže to zůstává takhle pod tím. Já můžu to vykládat rovnou, že najedu buď courákem na rošt, nebo to tam takhle lupnutou myší a zetkem ho ale já to chci vyložit. Tak a zetkem to vyložím. A můžu mazat dál. No a to je tak všechno tady k tomu souvráčku, no, takže čus, bus, autobus.